Dobrý večer. Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře byla dnes 12. srpna za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 22. 1, 3, 5, 6, 10, 20, 23, 28, 34, 37, 44, 45, 46, 50, 55, 60, 66, 72 a 74. Šance milion 0,41, 0,03. Záznam losování můžete sledovat na www.saska.cz. Znáte nějakou jinou hru, kde můžete denně vyhrát až 100 milionů korun?